Příští stanice Děčín východ. Příští stanice Březiny u Děčína. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Malá Veleň. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Benešov nad Ploučnicí. Příští stanice Dolní Habartice. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Markvartice. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Příští stanice Veselé pod Rabštejnem. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Česká Kamenice. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Příští stanice Horní Kamenice. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Mlýny. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Příští stanice Kytlice. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Jedlová. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Příští stanice Chřibská. Příští stanice Rybniště. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Příští stanice Krásná Lípa město. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Krásná Lípa. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Příští stanice Rumburk. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.